Ahoj děti, podíváme se na stranu 47, je nadepsána římské číslice. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček, kde je základní přehled římských číslic. A čtu zde podrobněji vysvětleno v prvním díle na stranách 55 a 56. Je myšleno v prvním díle Matýskovi matematiky pro čtvrtý ročník, takže když si najdete výuková videa na YouTube k těmto stránkám, více dozvíte o římských číslicích. Tak podíváme se na první cvičení, přečteme si zadání, zapište arabskými číslicemi. Tak pojďme si tu tabulku ještě otevřít a jdeme zapisovat arabskými číslicemi. Tak co tady vidím? Co tohle to znamená? To je pětka a za ní jsou dvě jedničky, takže pět a dvě rovná se sedm, takže toto je uh, římsky zapsaná sedmička arabský, známe takto. Stejná sedmička, ale deset předtím, takže sedmnáct. Sedmička a dvě desítky. 27. Sedm. Sedmička, tři desítky, 37. Tak to by šlo. Pozor, jednička před pětkou. Takže tady se podíváme do toho přehledu. To jsou čtyři. To je čtyřka. A tady je XL, L je 50. A to je desítka před padesátkou, takže to je 40 a tady je zase stejná čtyřka. To je 44. L4, L je 50, takže tohle je 54. Desítka po 50, se, tak to je 60, to máme tady. Takže to je 60 a tady je zase 4. 60, 4. Tak, já se podívám, jestli to mám správně. Výborně, mám. Tak, a teďka přesunu tabulku nahoru a ten zbytek, tak, a ten zbytek vám nechám. Tak chviličku si přerušte video a zkuste tabulku podle tabulky římských číslic vyřešit úlohu C a D. Tak máte. Tak paráda, tak se na to řešení podíváme. Tak tady je devítka, jedna před deseti. Ta devítka je tady ve všech číslech. Tak a tady máme L, 50 a dvě desítky k tomu, tak to je 70, jo, 50, 60, 70, 9. E, desítka před C, -čkem. co to je? C je 100, tady je 90, takže to je 99 a teďka je devítka za stovkou, tak 109. Dvojka je jasná, C, stovka, takže 102, 2 C, 200 a pozor, tady je jenom 1, 201, takže tady, abyste se nenechali zmást a tady 302. Máte? Bezvadný, tak já si myslím, že základ k určování nebo k zapisování pomocí římskými číslicemi máme položen.